For we walk in the light. Když chodíme ve světle, as he is in the light, tak jako on je ve světle, we have fellowship. Máme společenství, one with another, jeden s druhým. And the blood of a krev Jesus Christ, Ježíše Krista, the Son of God, Božího Syna, cleanses us, nás očišťuje from all unrighteousness, od veškeré nepravosti. 1 Janova, kapitola 1, verš 7. Dejte nám to, prosím vás, na zeď. If we walk in the light, pokud chodíme, zůstávají ve chvále, zůstávají v uctívání, nevracej se do hlavy, ale přečteme si to. If we walk in the light, když chodíme ve světle, as he is in the light, jako on je ve světle, we have fellowship. Máme společenství. Žijeme-li však ve světle, jako on je ve světle, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. Pokud chodíme, žijeme ve světle, tak jako on je ve světle. Kde je Bůh? Ve světle. Proč jsme tady? Tady jsme proto, abychom měli společenství s Bohem. Kde je? On je ve světle. I my musíme být ve světle. We are not in the light. Když nejsme ve světle, we cannot fellowship with him. Nemůžeme s ním mít společenství. Because God is light. Protože Bůh je světlo. And God dwells in the light. A přebývá ve světle. We can fellowship with him in the light. A my s ním můžeme mít společenství ve světle. In the light. Ve světle. God is light. Bůh je světlo. And he dwells in the light. A žije ve světle, přebývá ve světle. And God created you and I. A Bůh tebe a mě stvořil. So we can fellowship with him. Proto, abychom s ním měli společenství. Intimacy. Niternost. Communion. Blízkost. To dwell in his presence. Abychom přebývali v jeho přítomnosti. To feel his presence. Abychom cítili jeho přítomnost. His presence. Zažívali jeho osobu. That's why he made us. Proto nás stvořil. That's why Christ came. Proto přišel Kristus. To bring us into fellowship. Aby nás dovedl do společenství. With the Father. S Otcem. And with the Son. A se Synem. We can go to church. Můžeme chodit do církve. But not in fellowship with the Father. A přitom nemít společenství s Otcem. If all who come to church. Kdyby všichni, kdo chodí do církve, měli s Bohem společenství. Every great thing will happen. Tak se budou dít obrovské věci. God, Bůh, if we walk in the light, když chodíme nebo žijeme ve světle, as he is in the light, jako on je ve světle, then and only then, pak a jenom pak, can we have fellowship. Můžeme mít společenství s ním. The word is light. Slovo je světlo. His presence is light. Jeho přítomnost je světlo. How can those who are in the darkness enter to the light? Jak ti, kteří jsou ve tmě, mohou vstoupit do světla? Skrze krev Ježíše Krista. So if you want to fellowship with God tonight, pokud chceš přijmout Boha dnes, if you didn't just come to church, pokud jsi nepřišel jen tak do církve, but you came to fellowship with the Father, ale přišel jsi mít společenství s Otcem, we have fellowship with him in the truth, máme s ním společenství v pravdě, in the spirit, v duchu, in the light, ve světle, truth, pravda, spirit, duch, light, světlo, is the same. To je stejné. And we get into this by through the blood of Jesus. A vstupujeme do toho skrze Ježíšovu krev. Hallelujah. Hallelujah. In the Old Testament, ve staré smlouvě, they had to apply the blood. Museli také přinášet krev. To their thumb, aplikovat krev. Tady, their toes. I'm sorry. They had to apply the blood, both in their toes. In their thumb, museli, and in their forehead. Museli se pomazávat krví, palce, u nohou, u rukou a čelo. And ear. A ucho, uši. Whatever is not cleansed by the blood, cokoliv není očištěno krví, cannot enter the light. Nemůže vejít do světla. If we walk in the light, když chodíme ve světle, as he is jako in the light, on je ve světle, then we have fellowship, pak máme společenství jeden s druhým. And the blood a krev of Jesus Christ, Ježíše Krista, jeho syna, cleanses us. Nás očišťuje. Whatever is not cleansed by the blood, co není očištěné krví, cannot enter the presence of God. Nemůže vstoupit do Boží přítomnosti. You can come to church. Může to přijít do církve. You can sing. Může to i zpívat. Can pray.
modlit se, can do religion, dělat náboženství, but it will never have a relationship with the Father. Ale nikdy to nebude mít opravdový vztah s Otcem. The Bible says if you hate your brother, Bible říká, když nenávidíš svého bratra, you're in the darkness. Jsi, seš ve tmě. It can shock you. Mm-hmm. How many people have become a church for 10 years? I'm sorry. People can become a church for 10 years. Šokovalo by tě, že jsou lidi, kteří můžou chodit do církve 10 let. For 20 years. 20 let. But has never been in fellowship with the Father. A nikdy nezažili společenství s Otcem, výměnu nějakou s Otcem. Never really entered into his presence. Nikdy opravdu nevstoupili do jeho přítomnosti. The enemy doesn't want us to get into God's presence. Nepřítel nechce, abychom vstupovali do Boží přítomnosti. He knows the power. Protože on ví, jaká je moc a jaká sláva je v jeho přítomnosti. I sang song years ago when I was in Africa. Před lety, ještě když jsem byl v Africe, jak jsem zpíval jako mladý křesťan. Just one moment with Jesus. Jeden moment s Ježíšem. One moment in his presence. Jeden moment v jeho přítomnosti. And your life will be changed forever. A tvůj život se změní na věky. How did you get born again? Jak ses narodil znovu? There was a spark of his presence. Zajiskřila tam jeho přítomnost. In your heart. Ve tvém srdci. And that changed you. A to tě změnilo. You can imagine when we come for prayer. Umíš si představit, když se přijdeme modlit. The head is very busy. Hlava je tak zaneprázdněná. Devil is walking in the head, walking in the mind. Ďábel pracuje v té mysli, v té hlavě. Battling your emotions and your thoughts. Pere se s tvými emocemi, s tvými myšlenkami. Your mind is flying over him, flying over him, flying over him, flying over tam a sem a tam a sem. You are speaking. Ty mluvíš. But your soul is not there. A tvoje duše u toho není. So we can come to church. My můžeme takhle přijít do církve. Do all the praying, do all the singing, všechno se odmodlit, všechno odzpívat. But never had fellowship with the Father. A přitom ani na okamžik nezažít společenství s Otcem. Some of you know what I'm talking about. A někteří z vás víte, o čem mluvím. Also, maybe sometime in your personal life. Někdy to zažíváš i v osobním životě. Personal prayer, v osobní modlitbě. One morning, jedno ráno. One evening, jeden večer. One whatever time. Kdykoliv. It may be very short time of prayer. Třeba se modlíš velmi krátce. Maybe even 10 minutes. Třeba i jenom 10 minut. But, ale. You knew. Víš. Anybody know what I'm saying? Rozumím. Anybody at least once 10 minutes. Aspoň jeden. You know. A víš, prostě víš a víš. You were in his presence. Že jsi byl v jeho přítomnosti. And you come out from there. A odcházíš like z té modlitby. Took a shower. Jako kdyby ses osprchoval. Like you. You know what I'm talking about. A víš, o čem mluvím. That was not just praying. Ty, to nebyla jenom modlitba. That was not just singing. To nebyla jenom píseň. That was breathing in to the presence of God. Nadechl Boží přítomnosti. You feel the glory of God. Pocítil jsi tu slávu Boží. You come out energized. A vyšel jsi z toho místa plný energie, nabité. Faith is high. Faith rise in your heart. A víra povstala ve tvém srdci. Hope rise in your heart. Naděje povstala ve tvém Fear srdci. Fear disappeared. Strach úplně zmizel. Anxiety disappeared. Nějaký úzkosti, to už ani nevíš, co je. It's like you were in heaven. Jako kdyby jsi byl v nebi. But that's what his presence is. A o tom je jeho přítomnost. To přesně dělá jeho přítomnost. Jeho přítomnost je nebe. Flesh, Satan. Tělo, Satan, hřích. Will walk hard. Tvrdě budou pracovat, to keep you and I away from that place. Aby tebe a mě udrželi daleko od tohodle místa. Daleko. Because the enemy knows. Protože nepřítel ví, just one moment, že jeden okamžik in that true presence of God, v té pravé Boží přítomnosti energy, a ty seš nabitej, strength, posilněnej. Oh, faith? Víra. You don't know what fear is. Co nevíš, co je strach? All doubts disappear. Všechny pochyby all anxiety, jsou pryč. Všechny headache, úzkosti, bolesti hlavy, nervozita, všechno je pryč. You basically whispered in God's very presence. Protože jsi zašeptal v Boží přítomnosti. You didn't scream so much. Moc si neřval u didn't toho. Sweat. Moc si se nezapotil. You didn't bind and bind ani si tam nesvazoval dvě hodiny. You experienced. Zažil jsi. Presence of God. Boží přítomnost. And that's where God wanted to live 24/7. A tam
Bůh chce, abychom žili 24 hodin, 7 dní v týdnu. And that's what we come to church for. A kvůli tomu chodíme do církve, proto sem chodíme. Not to hear kázání. Ne, abychom si poslechli kázání. Shromáždění. Shromáždění. Co shromážďujeme? Co to tady shromážďujeme? Brambory. Brambory. Co Hlava, shromážďujeme hlavu. Hlavy. Presence. Jeho přítomnost. If I would wish you anything, kdybych ti něco měl přát in 2018, do roku 2018, I wish you the presence of God. Tak ti přeju Boží přítomnost. Wish somebody God's presence. Come on, try. Wish somebody God's presence. Popřej někomu Boží přítomnost. I wish you the presence Já of God ti přeju Boží přítomnost v roce 2018. I wish you his presence. Přeju ti jeho přítomnost. Hallelujah. Hallelujah. I wish you his presence. Přeju ti jeho přítomnost. Hallelujah. And that the Holy Ghost come to help us. Duch svatý nám přichází pomáhat. To get into that presence of God. Dostávat se do té jeho přítomnosti. Hallelujah. Hallelujah. All that nervousness. A všechna ta nervozita, neklid. Co mám dělat? Co nemám dělat? All that just go. To prostě odejde. The burden of life just lift. A břemeno života se zvedne. You feel like a child. Cítíš se jako dítě. In the presence of a loving, strong, mighty father. Přítomnosti milujícího, silného a mocného táty. All fear disappears. Veškerý strach utíká. You would never have the sense of lack. Nikdy nepocítíš, že ti něco chybí. Oh, what am I eat? What am I going to drink? Oh, co budu jíst? Co budu pít? That melts away. Tohle se úplně rozpustí. I wish somebody understand what I'm saying. Kéž by někdo chápal, o čem mluvím. That's why your head is busy at work. Proto ta tvoje hlava pořád šrotuje. To keep you away from that presence. Aby tě udržela daleko od jeho přítomnosti. So you walk with your brain. Aby se nemohl pracoval, přemýšlel. Scratch on empty head. Aby se pořád škrábal na té prázdné hlavě. That's what the Bible says. Proto Bible říká. Labor to enter into the rest. Snažte se vejít do odpočinutí. Hebrews chapter 4. Židům 4. Labor. Snažte se. To enter namáhejte se. Into the rest. Něco proto udělejte, abyste vstoupili do odpočinku. I want to enter to that rest. Já chci vstoupit do toho odpočinku. I want to remain there. It's not easy. A vím, že to není snadný. Because we are taught to be restless. Protože my jsme byli naučeni být neklidní. We think that restlessness is virtue. My si myslíme, že být neklidný je ctnost. Spiritual rest. Duchovní odpočinek. Moria magada suntoriande. Father, I pray for every one of us here tonight. Otče, modlím se za každého z nás tady. I za ty, kteří se dívají online. Father, we want to know your rest. Otče, my chceme znát tvůj odpočinek. In our hearts, v našich srdcích, soul, našich duších, minds, našich myslích, v našich tělech. We want to know your rest. Chceme znát tvoje odpočinutí. Lord Jesus, that's why Pane, you died. Ježíši, proto jsi zemřel. Proto jsi prolil svůj krev. To bring us into your rest. Aby si nás dovedl do the svého odpočinku. Abychom odpočívali ve tvé přítomnosti. Odpočinek víry. Přijď, Duchu svatý, přijď. Veď moje srdce a moji mysl do Božího odpočinku. Já chci poznat ten odpočinek. Chci žít v tom odpočinutí. Halleluja. La bobo ho sakamande. Lebra badogo si bramande. Oh, that our souls might know your rest. Ať naše duše poznají tvůj odpočinek. You might be there right now in the hospital. Možná jsi někde v nemocnici. You are there in pain. Jsi tam v bolesti. Jsi an old mama there. Starší paní, maminka, někoho tam the vidím. Lord is bringing you into a place of rest. Pán tě dovádí na místo odpočinku, where you will never know pain anymore. Kde už nebudeš vědět, co je bolest. Where the peace of God will cover your soul. Kdy pokoj Boží přikryje tvoji duši. And you live in the very presence of God. A ty budeš žít přímo v Boží přítomnosti. And the fear of death disappears. A strach ze smrti uteče. The fear of
death strach ze smrti zmizí. No demons can live in his presence. Žádní démoni nedokážou žít no jeho přítomnosti. Can come there. Žádný démon no se nepřiblíží. Žádná bolest neobstojí. Ve jménu Ježíše. In his presence. V jeho přítomnosti. Is our strength. Tam je naše síla. Oh Lord, we want to get in there. Pane Ježíši, my tam chceme dostat. The rest of faith. Odpočinek víry. Where we lay down all our anxiety. Když odložíme všechny úzkosti. All our frustrations. Všechny frustrace. All our fears. Všechny strachy. And we rest in God. A odpočíváme in his Bohu presence. V jeho přítomnosti. Ma ba ba bo te kumandara babai. Le de gadade gadade gadade. Le gadade la lamure melaro. Samare, samare, la sobrarimondo e la bagaiera malossa, l'allello muri mare, la deghedossa, si bra bramanegossa, l'embonda gaboriande, uria badagassa, la ramoscia rabamama. The blood of Jesus krev Ježíše brings us into the rest. Nás dovádí do odpočinku. From the restlessness of sin. Odvádí nás z neklidu hříchu a uvádí nás do Božího odpočinku. The restlessness of sin. Odvádí nás z neklidu hříchu. Of guilt. Viny. Of condemnation. Odsouzení. When your consciousness is stabbed. Když tvoje svědomí dostane ránu. Ránu. You become restless. Pak seš neklidný. From the inside. Vevnitř. Today. Dnes. Even there, you are there online. A možná seš tam online. Say, Lord. Pane. Forgive my sins. Odpust mi moje hříchy. Cleanse my conscience. Očisti moje svědomí. Yes, I sin. Ano, zřešil jsem. I repent. Ano, dělám pokání. Očisti mě, Pane Ježíši, svojí krví. A doveď moji duši do odpočinutí. Vysvoboď mě od viny, od odsouzení. Chci znát tvůj odpočinek ve své duši. Odpust, Pane. Odpust těm, kteří zřešili proti tobě. Odpust svým nepřátelům, svým kolegům. Release them. Propust je. Pust je ze svého srdce. And your soul will know rest. A tvoje duše pozná odpočinek. No peace. You can have a heap of money but have no rest. Můžeš mít klidně haldu peněz a nepoznat odpočinek. You can live in a mansion. Můžeš žít v paláci. But never know rest. A nikdy neznat odpočinek. You can have them, everything else. Můžeš mít všechno na světě. Tady, a tady inside, vevnitř jsi neklidný. Jesus died Ježíš zemřel, to bring you and I aby tobě i mě to rest. Přinesl odpočinek. People will sell their peace. Lidi prodají svůj pokoj for 5 korun. Za 5 korun. 10 korun. Za 10 korun. 10 korun. Za 1000 korun. 10 korun. Za 10 tisíc. You sell your own peace. Prodáš svůj pokoj. Your own rest. Svůj klid. I forgive people quick. Já odpouštím lidem rychle. 2 years in advance. 2 roky dopředu. Since 1988. Od roku 1988. I made a covenant. Jsem uzavřel smlouvu s Bohem. Forgive everybody. Že odpouštím každému. 2 years in advance. 2 roky dopředu. Right then I said. Tenkrát jsem říkal. I forgive the woman I'm going to marry. A odpouštím ženě, kterou si jednou vezmu za manželku. Forever. Na věky. I forgave Margaret before I met her. Takže Margaret jsem odpustil ještě než jsme se znali. Now you know why I'm still laughing. A takže už chápete, proč se ještě směju. After 25 years in Czech. I po 25 letech v Čechách. Now you know why I'm still. Už chápete, nejsem na Bohnici. Proč ještě nejsem v Bohnicích? Today we married today 19 years. Dneska máme 19 let společný. Haleluja. 19 let. Haleluja. My finger have never did ladies to Margaret in her face. A ani můj malíček se jí nikdy nedotknul vošklivě.
I never did like this. Nikdy jsem nedělal. Not even from my ani mouth. Maličkem. A ani z mý pusy nic nevylezlo. Hey. Honzik, poslouchejte mě. Slyšíš mě, nebo ne? Super. Brothers and sisters. Bratři a sestry. I believe. Já věřím. The Lord wants us to live in His rest. Že Pán chce, abychom žili v jeho odpočinku. He doesn't want anything to take away our rest from us. On nechce, aby nám cokoliv jeho odpočinek sebralo. There may be pressures everywhere. A přitom můžou být tlaky všude. But He wants us to keep that peace. On chce, abychom si ten klid, ten pokoj drželi. Hallelujah. That's why Christ was the master of the storm. Proto Ježíš, Kristus byl pánem i nad bouřkou. He was the master of the storm. On byl pánem nad bouřkou. In the midst of the storm. Uprostřed bouře. He was at rest. Byl úplně v klidu. And when restlessness heard the voice of rest. A když ten neklid zaslechl hlas klidu. Amen. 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 Udělala na to bouřka. Everything went to sleep. Všechno usnulo. Hallelujah. Hallelujah. In your family. Ve tvý rodině. You can be the voice of rest. Ty můžeš být hlasem klidu a odpočinku. In quietness. A tichosti. From your very inner person. Z tvého nitra. You can have a boiling husband. Můžeš mít manžela, který úplně vře. Always cooking. Pořád vře, pořád vaří. Did you ever cook one vajíčka? Už jsi někdy vařil jedno vajíčko? On tam skáče v tom hrnci, jak je tam samo. To je jak popcorn, víš? Popcorn. Yes. So people are like popcorn. Některé lidi jsou jak popcorn, když dáš do mikrovlnky. Yeah, popcorn. So you, and you can have that inner rest. A ty můžeš mít ten vnitřní klid. And your very presence. A jenom tvoje přítomnost. And your very voice. Tvůj hlas. Calms the storm. Utiší bouři. And brings back sound reasoning. A zase navrátí všem zdravý rozum. But if you have a man and a woman. Ale pokud tam máš muže a ženu. And all boiling pot. A oba dva jsou jak papiňáky. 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 Years ago, I was preaching in Milan. Před lety jsem kázal v Milánu. Church, many Filipinos and South Americans. Byla taková smíchaná církev, Filipínci, Jihoameričani. My friend Joselito has been here years ago. Byl tady můj přítel Joselito, ten je z té církve. Yeah. In Milan, you know. And after I preached, say I should lay hands on the leaders. A když jsem dokončil to kázání, tak říkali, že mám pokládat ruce na vedoucí. To pray for them. So a modlit se za ně. They all came in the front. Tak všichni přišli dopředu. When I laid my hand on one of the ladies. A když jsem položil ruce na jednu tu paní. I saw her spirit really boiling. Tak I mean, jsem like, viděl. Like hot water in the pot. Jejího ducha jak opravdu vře, opravdu jak horká voda v hrnci. It was really. Bublalo to tam. It was I saw it in the já to viděl v duchu. Jak nehořící, vařící se voda. You sure boy. Ty vřeš? Yeah. Yeah. Boiling. Yeah. It was boiling. The voice of rest. Hlas klidu. Muga badaga zondoriande. La banda bogo bagazantara mamaya. What brings us to rest? Co nás uvádí do odpočinutí, do klidu? Faith. Víra. Faith. Víra. You rest every situation in the hand of God. Každou situaci necháš spočinout v Božích rukách. You believe His word. Věříš jeho slovu. The Bible said. Bible říká. Do not depend on your own understanding. Nespoléhej na své vlastní porozumění. Don't carry things in your mind. To znamená, nenos ty věci ve své hlavě. Carry it in faith. Nos je ve víře. Before God. Před Boha. And have your peace. A měj si svůj klid. If you don't know rest, you're going to die. Pokud nepoznáš tenhle klid, odpočinek, tak
umřeš. You're going to die of high blood pressure. Umřeš na vysoký tlak. Has, has. Hebrews chapter 4. Židům kapitola 4. Let us therefore fear lest a promise be left us of entering into his rest, any of which seem to come short of it. Zaslíbení o vstupu do jeho odpočinku stále platí, a tak si dejme pozor, aby se neukázalo, že je někdo z vás minul. Minul co? Minul co? Vstup do odpočinku. Odpočinku. For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the gospel being preached to them did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. I nám přece byla zvěstována dobrá zpráva, stejně jako jim. Slyšené slovo jim ale nepomohlo, neboť se u posluchačů nesetkalo s vírou. People who are restless, lidi, kteří nemají klid, sometimes hates your rest. Někdy nesnáší tvůj klid. They hate it. Protože ho nesnáší. They think you're unrealistic. Mají pocit, že jsi mimo realitu. Did you hear what I told you? Slyšíš, co ti říkám? Yeah, what you told me. Jo, slyším. You said už nemám práci. I heard it well. Řekl jste, že nemám práci. Slyším. In fact, I heard it in capital letters, not even small letters. Slyšel jsem to i těma velkýma písmenama, co jste to tady na mě křičel. Yeah, I heard it, there's no food tonight. Slyšela jsem, že nemáme co k večeři. I heard it well. Slyšel jsem to dobře. Why did you behave like you didn't hear it? Tak proč se chováš, jako kdybys to neslyšel? How would I behave if I heard it? A jak se mám chovat, jako že jsem to slyšel? Would that help anything? Pomůže to něčemu? Will it bring food into the house? Dát přistane najednou jídlo na stole, když will se takhle it, will zachovám? It increase our income? Zvětší nám to výplatu? Would that pay our bills? Zaplatí to ty složenky, if I get my would that help? Pomůže to nějak? That will even make things worse. To ještě tu situaci zhorší. I heard it. Slyšel jsem. But I don't want to take. I don't want to take my peace. Ale nechci, aby mi to sebralo pokoj. I don't want to take my rest. Nechci, aby mi to sebralo klid. I believe God. Já věřím Bohu. I believe God. Věřím Bohu. I believe God. Věřím Bohu. Yes, I heard it. Jo, slyšel jsem to. Get doctor's report. Doktor ti dá zprávu, vyšetření. Would that cure the disease? Uzdraví to tu nemoc? It will make it worse. Ne, ještě se ti udělá špatně. Hallelujah. It will make it worse. Udělá se ti ještě hůř. Bible says protect your heart. Bible říká, chraňte své srdce. Keep your heart. Zachovávej své srdce. With all s veškerou pečlivostí. Ona se veškerou. Pojďme to říct, s veškerou pečlivostí. S veškerou pečlivostí. Say it one more time. Ještě jednou, s veškerou pečlivostí. Aha, that means with all you protect. To znamená, že ze všeho, co chráníš, protect this the most. Chraň tohle nejvíc. Because protože if something goes wrong there, pokud tam se něco pokazí, it will affect everything. Tak to bude mít vliv na všechno ostatní. It will turn everything upside down. Všechno pak bude vzhůru nohama. Protect your heart. Chraň si svoje srdce. And how do you protect it? Jak se chrání srdce? By keeping it in rest. Tím, že ho udržuješ v klidu, the rest of faith, v odpočinku víry, the rest of trust.